Tak sekundanti připravují svoje boxery v rohu červeně. Pavel Mozga, BC Kroměříž a proti němu Ondra Šilder, BC Porba. Briguje Jara Novotný na bodech, Robert Šemlický, Richard Tolandl, Petr Kocourek, Jirka Žalasko, Láďa Resl. Tak, oba jsou připraveni. Si to rozdat toho stříbro. Pavel Mozga, Ondřej Šilder. Rick Volný, sekundanti. Prvé kolo. Ale nejdeš, hledět! Pojď! Hýbej se, ale. Jedeš, ale, pojď už začni. Jedeš. A znova. Pojď, teď začni, bratře, teď pojď. Ještě. A jedeš, pojď ještě. Začni svoje, pojď už jedeš! Teď jeď! Začínej, začínej! Nečekej! Začni, pojď ty začni! Za to všechno se dají vážení, jo? Dobře, pojď ještě! Začínej, Pavle, nečekej! Jeď svoje, dobrý jeden!